takový sraz spali. Ne, vlastně se bychom spali, ne? Jo. My se blbě vyspal, chápete? My jsme šli spát někde okolo 11. večer. 11:30, ty. A tam ho lítají po matiku sně. Asi. No, spíš od 11. Hej, nepíchej mě. Tak jsme šli spát. A stávali jsme 6, takže 7 hodin jsme spali. Ano, není to moc, ale... No, prostě nám to stačí, no. Pak jsme si vyměnili spajovala psa. A natočili, nafotili jsme pár hezkých foteček. Jo, takže když se kouknete na LPS Kačka Ježkové. LPS Kačka 1. Kačka 1. Tak Kačka 1. Tak uvidíte ty fotky, co jsme nafotili s naší rodinou. Ano. Manžel tam není. A její prostě i rodiny. No a pak jsme si vyměnili pasa teda. Já jsem jí dala tady toho. S tím vodotryskem. Kde máš ten vodotrysk? Narval jsem. Narval. Tak čekejte. Ano. Tak vidíte? Já jsem narval. A mě... No a prostě mě dala ještě dítě, tady to, jako bonus. A já jsem jí jako bonus dala tam ten vodotrysk. My jsme si koupili takový náramky. Jo. Je. Takhle. Stály 6 korun. Ano, ale nebudeme vám říkat, kde jsme je koupili, kvůli... To jsou náramky přátelství, číslo 2. Ano, kvůli... nebudeme vám říkat, kde jsme to koupili, prostě u Vietnamců, ale nebudeme říkat, jak je městě. Kvůli soukromí. Bylo to v Praze. Ano. My jsme v Praze, víte? Proč to říkáš? Protože my bydlíme v Praze. A proč to říkáš? Já nevím. To je jedno. No tak prostě... Tak vám to už prozradíme. Ale neřekneme, u jakých Vietnamců v Praze. No. V Praze je hodně Vietnamců, ne? To je jedno. No a prostě, bydlíme v hlavním městě. A nevím, proč to říkala. To je jedno. Dáme tohle video na YouTube. Já budu muset. Ej, nebíhej mě. No tak vám to teda už prozradíme. My jsme v Praze. Jo, jasně. A už radši nesmí. No a ty si tady fotíš. No. Ano, dělej, stoupni se tam. Nestoupnu. Ještě jsem tě nevyfotila za dnešek. Jo, no tak jednu fotěčku a já ji vymažu. Ne, jo. Tak už pojď. Taky hejbat s tou panáčkou tady, nebo si ho odnesu. Kradu! Já ti kradu tady toho! Pojď už sem, nebo se zblázním! Tak čau. Tak koukejte jenom pro zajímavost, ale vy mě nevidíte, no tak prostě naschle, bydlíme v Praze, ale jaký číslo to už ani nevím, prostě v Praze. A to bysme vám ani neřekli kvůli soukromí. Jsme v Praze, bydlíme? Někdy tam v Praze. Tak jdem. V Loučné. Tak pojď. Pojď už. Já. Proč si to říká, sakry, že bydlíme v Praze? To už je jedno. No, to ještě na teď. Čau!